Ahoj, děti! Na straně 25, nadepsané B14, pokračujeme třetím cvičením. Tak, přečteme si zadání, prosím. Napiš, které čáry jsou na obrázcích. A já si myslím, že jsme to dostatečně procvičili v předchozích dvou cvičeních, že to zvládnete samostatně. Tak, prosím. Dejte se do práce, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Výborně. Takže ještě jednou zadání, které čáry jsou na obrázcích. Tuhle tu čáru někdo stoprocentně rýsoval podle pravítka. Já si tady takhle to pravítko k tomu takhle přiložím. Vidíte? No, ještě to musím narovnat. Jo, teďka. Fajn. Takže to je čára přímá. Já napíšu jenom slovo přímá, jo. Ono by se mě to i s tím čára tam nevyšlo. Přímá. Je tam nějaký i? Podívejte se mi tam. Jo, dobrý. Děkuju. Přímá. Tahle je od ruky, tak ta je křivá. Jaké je i pořil? Napověste mi. Jo, něký? Dobrý, fajn křivá vá, křivá. A tady zase někdo při tom rysování jo, použil pravítko a tam v tom rožku to lomil. Ještě to takhle. Tak, takhle to víc vypadá. Fajn. Takže to je čára lomená lo me na Výborně. Kontrola, řešení. Jo, oni to tady, mají i s tím čára, ale mně by se to slovo čára tam nevyšlo. A vy klidně napište, nebo jestli tam máte jenom přímá, křivá, lomená, tak to úplně stačí. Hlavně, že to máte správně.